Děkuji, já vás tady všichni vítám, že jste měli tu odvahu se přijít. My jsme tohleto téma plánovali už před covidem, takže už jako je trošku starý, ale nicméně pořád asi jako aktuální. Já pokusím se vás dneska províst skládkama a životem skládek. Mám to namyšlený, takže asi zkusíme tam, jako našel jsem si pár mýtů, které o skládkách polujou. A takže si je trošku rozebereme. A protože tam je i to objevné hospodářství, tak na jednom z posledních slajdů pak je tam takový krátký kurz toho objevné hospodářství, protože skládky jsou takový jako strašně neoblíbený ob věci, že jsou nikdo nemá rád. A mně nefunguje teď tady prezentace, ale to nevadí, třeba už to půjde. Tak co je skládka? Když jsem tak jako přemýšlel, co si o nich říká. Nejhorší způsob nakládání s odpady. Jasně, je to prostě musná špinavá věc, práší se z toho, lítá z toho nepořádek, nevoní to úplně. Lidi, kteří kolem toho byli, tak říkají, že to snižuje cenu nemovitostí a tak celkově je to prostě jako divný. I ministerstvo životního prostředí dlouhou dobu se snažilo říkat, že skládkování to je prostě jenom hází odpadu do díry v zemi, že to nemá žádný technologie a je to vlastně jenom jako to nejhorší, co může být. Taky dlouho takový jako narativ, který se používá, že ty skládky dřív nebo později jako začnou týct do podzemních vod a tím pádem kontaminují to prostředí. Skládky pořád hoří, taky jako občas slyšíte, že jako nějaká skládka hoří, tak jako jednu dobu se říkalo, že vlastně každý den v Čechách hoří jedna skládka, aby tak jako je to prostě obrovský problém. A poslední to, že vlastně skládkování ukončíme, že už jako žádný skládky nebudou, už prostě budeme jenom zelený a bude všechno prostě krásný. Tak. Jediný z těch tvrzení je pravda a to, že skládkování je opravdu nejhorší způsob nakládání s odpady v rámci hierarchie. Na druhou stranu jsou prostě odpady, které nikam jinam znát stejně nejdou, protože se s nimi nic moc jiného udělat nedá. Takže odstranění odpadů skládkováním je prostě to poslední, co se té hierarchie máme. Měli bychom předtím dělat spoustu věcí pro to, aby jsme skládkovat nemuseli. Pro mě je nejzajímavější předcházení vzniku odpadů, protože to je téma, který podle mě nikdo zatím pořádně nedokázal uchopit, protože to všichni řeší předcházení vzniku odpadu tím, že se podívají na tu koncovku a říkají, tak co uděláme, tak prostě budeme třeba používat víc papírových kelímků nebo teda recyklovatelné, vyměnitelných kelímků, vyplachovatelných a různý věci, ale je to pořád na tom konci a nikdo se úplně nezamýšlí, že je potřeba jít na ten začátek, tak aby ty lidi už si typovali, nekupovali a aby jsme třeba přemýšleli, co s tím. Příprava k opětovným použití, to je vlastně jako, co tam do té hierarchie přibylo. A to, když se vám jako začne rozbíjet nějaká věc, nebo už ji nepotřebujete, tak ji rovnou nevyhodíte, ale zkusíte ji někomu nabídnout, aby si ji třeba vzal a třeba ji ještě použil. Nebo když je to nějaký starý blbnoucí rádio, tak ho třeba ještě někdo opraví a ještě se myšlel někomu udělat radost. Tak to je tam nově. Recyklace, to všichni známe, nějakým způsobem se to přepracuje. A je tady ještě jeden bod, a ten vlastně taky už je teď jako v nemilosti a jiný využití, včetně energetického. Spalovny už taky nemáme rádi, čím se tak trošku zavíráme cestu, co s odpadama dělat. Ale k tomu se pak ještě dostaneme. A my jste měli představu, kolik skládek máme v Čechách. Tak ty čísla tady jsou ne jako jednotlivý skládky, ale provozovaný části skládek jako podle těch kategorií. Tím se ještě dostanu. Ale v roce 2021 jich je teď 170, který jsou nějakým způsobem provozovaný. A je nějaká tendence je postupně utnout, ale v podstatě, když se podíváte, co velké otvorové firmy udělali pro objevné hospodářství, tak všichni rozšířili svoje skládky. A tím to v podstatě skončilo. Nevím, kolegové z IPPC, jestli mají nějaký jako nový technologie, který se tam odbavují, ale obávám se, že furt nic. Jo, všichni čekají, co se stane. Takže jsme měli původně zákaz skládkování nebo omezení skládkování do roku 25, jestli se nepletu, 4 dokonce. No a protože se nic nestalo a není to odpady kam dát, tak to máme teď do roku 35. A zatím se taky nic neděje. Tak jak se skládky dělají? Můžou se dělat podle druhu odpadů, třídy vyhovovatelnosti, ale to hlavní členění je podle toho odpadu, který přijímají. Takže první jsou skládky na inertní odpad. Je to vlastně odpad jako typu stavebních sutí, zemin a podobných věcí. U nich se nevyžaduje nějaké zabezpečení, v podstatě jenom se to musí dát do nějaké lokality, která je proto připravená. Nejčastěji to jsou nějaké díry v zemi, vytěžené lomy a podobně. Tam se to zaváží a kdo má takovouhle nějakou šikovnou díru v zemi a vlastní, tak je šťastný, protože to je skvělý biznes. Nemusíte dělat skoro nic, jenom to zvážíte a perete to tam, co se toho vyjde. Nemusí se to ani nějak hutnit, nic. Další velká skupina a vlastně ta nejzásadnější, oni se dneska budou vlastně nejvíc bavit, tak jsou skládky na komunální odpad a biologicky rozložitelné odpady. Tam vlastně skládkuje ten smyslný komunální odpad,
inertní materiály a podobné záležitosti. Ty se dělají ještě na skládky pod kategorie 1 a 3. Do podkategorie 3 můžou biologicky rozložitelné odpady, do té jedničky ne. Ale k tomu se taky dostaneme. Poslední kategorii jsou nebezpeční odpady skládky. Těch je minimum, protože nebezpečných odpadů už moc nemáme. A když teď takhle poženku vzadu, tak jedna velká skládka dokázala stáhnout v podstatě všechny nebezpeční odpady z celé republiky, protože udělali jako zajímavou cenou politiku. Tady mám příklad ne úplně skládky inertního odpadu, ale v podstatě to je skládka, protože se tam naváží inertní odpad a je to lokalita v Mydlovarech. Je to největší díra v zemi, kterou u nás máme. Má 300 hektarů a zaváží se právě různýma inertama. Akorát, že v jižních Čechách ten podnikatel pochopil jako velmi šikovně nebo pojal a místo toho, aby to byla skládka, tak je to rekultivace lagun po uranové těžbě. A jenom, kdyby vás to zajímalo, tak vlastně tadyhle, celá tato oblast, to jsou ty obrovské plochy, které se teda zaváží inertním odpadem. Končí tam spousta sádr kartonu, spousta různých popílků z celé Evropy. Ale myslím, že tomu zbývá už 3 roky, než to bude kompletně zavezený. A to tak jenom taková zajímavost. Kdybyste chtěli, jak to tam vypadá, tak zhruba takhle potom vypadá ta rekultivace. Ono se to samozřejmě potom přetáhne ještě nějakou biologickou vrstvou. Ale zhruba takhle vypadají ty materiály, které se tam dávají. Tady ještě taková dovolská plocha, tady jako je plovák, na kterém byly umístěny čerpadla, tak aby se nejdřív ta laguna vysušila a pak se to tam mohlo zavíst. Tak. Teď se dostávám k fázím provozu skládky. Začnu tím, jak se ta skládka postaví, pak jak se provozuje a pak co se s ní musí dělat potom, až se zaplní. Součástí té výstavby tělesa skládky je, že se musí vytvořit vodohospodářské zabezpečení, postaví se drenážní systém, odplňovací systém a monitorovací systém. Co je podstatné, tak vlastně než tu skládku postavíte, a ono teda už asi dneska nikdo žádnou skládku nepostaví. Poslední snad byla v Příbrami, Vítýzy a to pak už asi žádná zde další nebude. Když na druhou stranu ono, dějiny se mění teď hodně rychle a možná, že uvidíme, protože změny povede spousta. Nedávno jsem nějakou přednášku pro starosty, kterým jsem vysvětloval, že cíle odpadového hospodářství je to v pohodě, máme na ně 15 let času a Green Deal to taková utopie. A vlastně během 14 dnů se to se jako totálně mění a asi si tu energetiku a ten plyn bude muset sehnat nějakým jiným způsobem a začíná to dávat jako větší smysl. Poznám, že žádný úplně nový skládky nevznikají, ale tolik rozšíření stále za poslední 2 roky, jo. Bylo za poslední 10 let. Je to všichni, co můžou, tak rozšířují. Vlastně já, když se možná i vrátím tady k té tabulce s těma počtama, tak tam je vidět, jak to malinko jako mizí, třeba u těch očkových skládek, že teda ze 138 jsme na 131. Tak ty, které se zavřely, tak jsou ty, které už se nedají nikam rozšířit, už prostě tu lokalitu vyčerpali a už prostě není možný jít někam dál. A to už je vyčerpaný i třeba jako vlastně výjimutí z lesních pozemků a takovýhle věcí. Prostě tam už se fakt nedá, proto to skončilo. A ten zbytek, to budou asi jednotky pořád, které budou mizet, ale jako na druhou stranu ty skládky mají smysl a jako není, asi když už ta lokalita těma odpadama je zasažená, tak jako stojí za to ji opravdu využít jako do mrtě. Jo. Nemá smysl to jenom, protože nemáme rádi skládky, tak to jako zavřít. Protože ještě asi budou potřeba. Jenom faktickou poznámku. Protože jsem se tím teď zabýval, ta statistika samozřejmě nikdy nebude pro daný účel přesná, takže co se týče zařízení a IPPC, ten je nějaký počet, ale neodpovídá to tomuhle počtu, protože tam bývá obvykle kombinace několika typů skládek na jedné lokalitě a pod jedným integrovaným povolením. Na druhou stranu, když jsem odečítal nebo hledal lokality s čistě nebezpečnými odpady, tak jsem přišel na 10. Podobka 9, 11. Ale jinak to odpovídá poměrově. Jenom prostě to počítání vliček garní polevce je tady velmi těžké. Je to tak, no. Ono to dává i smysl, že v chvíli, kdy postavíte a tu skládku zatěsníte, tak už jako potom rozdíl mezi očkovou a enkovou skládkou je minimální v tom těsnění. Takže pak jako je rozumný tam mít jako 2 sektory, které dokážete využít, nebo i víc sektorů. Nevím, jestli jsem to nezamluvil, ten monitorovací systém. Před zahájením skládkování se udělá první monitorovací kolo, čím se zjistí, jak ta lokalita vypadá, než se tam ta skládka udělala. Pak se vlastně hlídá, jestli teda ta skládka ty poměry tomu prostředí nezměnila. Tady je takový řez těsněním skládky, tak jak se dělá. A to už je právě to, že to teda opravdu není úplně obyčejná díra v zemi.
ale že to teda má jako nějaký způsob těsnění. Úplně dole vidíte teda nějakou ten základ, na který to postavíte. Pak se dává minerální těsnění, nejčastěji z jílu 3x20 cm. Bývá to někde nahrazený bentonitovou rohoží, ale která má vlastně podobný filtrační vlastnosti. To znamená, je to plastický, takže i když tam jde k nějakým prosedům, tak ten jíl to vlastně je schopný nějakým způsobem pojmout. Pak se dává polyetylenová folie. Tady se, co jsem chtěl říct, mám někde dole, tak nevadí, třeba vám někdy ukážu. Tak to je to těsnění, to vodní, takový to, který mají vlastně ty ekologové, ekoteroristi, spíš ne ekologové, rádi, že tam opravdu jako je, ale to podstatné je ten jíl, ta folie tam pomáhá. Když se to dál buduje, tak je tam důležité, aby v té skládce nezůstávala voda, takže se musí vybudovat drenážní systém, který pořád ty vody odvádí ze skládky pryč. Proto se tam vlastně dává, ta folie se musí trošku jako ochránit nějakou textilí a pak se pokládá vlastně ta odvodňovací vrstva, kde jsou to vlastně drenážní trubky, to znamená děravá trubka, která je do té schopna na ty voda, průseková, která v těch skládkách je, a která je obsypaná vlastně plošným drenem, který se dělá ze štěrku, respektive z kačírku. Jedna skládkařská firma se hodně snažila prosadit, že přece ten kačírek je takový jako přírodní, že jo, dá se to tam hodně odpadama, tak vymýšleli, že by vlastně tuhle tu drenážní vrstvu udělali z rozesených plastových flašek, případně, že by ty flašky byly zavřené, aby to teda jako drželo a byla tam nějaký prostor, kudy to může jít. Tak že to na nás zkoušeli několikrát a my jsme se jim většinou snažili vysvětlit, že už jenom z požárního hlediska to není úplně dobrý, protože ten kačírek nějak jako úplně neschoří. Zatímco ten plast, ten by jako zatím šel docela rád, zatím vodí. Takže na tu drenážní vrstvu se, tak to je vlastně to těsnění a pak se teprve začíná pokládat vlastně, nebo udělá se jemná vrstva odpadů, tam už se začíná dávat odpad. A důležité je tak jako metr vybraného odpadu, tak aby vlastně nemohlo dojít proražení folie. Jo, a zapomněl jsem tam ještě na jednu vrstvu, která tady v tom schémátku není. Dost často se teď dává ještě vlastně taková sítka měděných drátků, která slouží ke geoelektrickému měření. Kdyby náhodou došlo proražení folie a se dává po tu folii, tak se na centimetry přesně ukáže, kde vlastně došlo proražení a může se to opravit. Ale zase ono to má největší smysl, než se tam navezou ty první vrstvy odpadu, pak už by k tomu proražení dojít nemělo. No a pak se postupně teda odpad naváží. Součástí té výstavby je taky vyplňovací systém. To se teda týká jenom té části nebo té podskupiny skládek SOO3, kam bioodpady můžou. Zase je tam kouzelná záležitost, že vlastně my jsme donutili, nebo stát donutil všechny skládkaře, kteří mají tu trojkou skládku, aby vybudovali nějaké odplynění. A když to všichni udělali, tak jim postupně začal zarážet to, aby tam dávali bioodpady, ze kterých ten plyn může vzniknout. Ale nicméně prostě to, tak ty menší skládky to mají udělané, takže se teda vybuduje vlastně jenom jakoby vertikální a horizontální drenážní systém, od který vlastně odstavuje plyn. A větší skládky, a to jsou vlastně ty, které se teď rozšiřovaly a které budou fungovat, tak ty mají potom aktivní odplynění nejčastěji s kogenerační jednotkou. Tam to funguje tak, že je tam vlastně nějaká čerpací stanice, která z té skládky vytahuje plyn a ten jde do kogenerační jednotky. Ta kogenerační jednotka je v podstatě takový jako kontejner, ve kterém je schovaný motor z nákladňáku, který dokáže přepálit vlastně plyn a je na něj připojit dynamo, takže to vyrábí elektriku. Teplo, který při tom vzniká, se většinou maří jenom jako výparníkem na střeše. Pár skládkařů si to zkusilo k tomu, že si třeba to připojili na ty správní budovy, které tam mají, nebo si tam postavili třeba sušárnu dřeva. Ale jako nabízí se vlastně i nějaká možnost toho, že by se tam mohly být skleníky. A je otázka, jestli by se někomu líbilo, že má ovoce a zeleninu od skládky. Třeba takhle si to jako nebyla skládka, ale třeba prostě ruská spolna takhle měla na sebe napojený skladník a tam pěstovali rajčata. Byly moc dobrý. Ledvice taky, jo? Jo? Ne, mě to jako nevadí, že jo? Navíc je to, zase je to prostě, je to oddělený od sebe, to spíš jenom nějaký pocit, no. Tak jako na druhou stranu člověk asi nebude ty rajčata prodávat jako nejlepší rajčata od skládky, že jo? Na druhou stranu, když vyrazíte na skládku a dají se tam nějaký kalis komunálních čistíren odpadních vod, tak tam najdete spoustu zeleniny. Jak rajčata, melouny, tak víně. Vydrží i člověka prostě. Tak, tady mám fotku toho, jak vypadá vlastně ta už jakoby připravená skládka na skládkování se založeným odplňovacím systémem nebo teda plynovou studnou. Ta plechová část, nebo ta ocelová, ta se potom postupně vytahuje
jak ta skládka roste. Uvnitř je taky perforovaná trubka, která vlastně odvádí, je schopná natáhnout ten plyn a je taky obsypaná každý den. Takže vlastně i když v tom skládce dojde k nějakým pohybům, tak do určitý míry je to schopný se tomu přizpůsobit. To je shodou okolností skládka Jindřichovy Hradce. Tady třeba ještě potom vidět vlastně vytažená folie, která se dává až přes tu hranu, chráněná právě geotextilí. A ty pneumatiky ty tvoří ochrannou vrstvu vlastně toho těsnění, aby to nemohl, aby se jako omezilo riziko toho proražení. Když jsem říkal o monitorovacím systému, tak tady je takový schéma toho, jak to může vypadat. Tohle je vlastně jedna z největších skládek v republice, Benátky nad Jizerou. A tam má kolem sebe vyvolený systém vrtů monitorovacích na podzemní vody. Já se to pokusím tady takhle, jestli se mi to povede, no tak to se mi nepovedlo. Nevadí, ještě jednou. Jo, tak tohle to jsou vlastně ty místa. A tam se vlastně sleduje, tam se vlastně sbírá teda vlastně informace o kvalitě podzemní vody. A protože každá ta skládka má odvedený vody do jímky průsakových vod, tak se vlastně vezmou vzorky z průsakových vod ve skládce a porovnává se to s hodnotama, které jsou pokolitý skládky. Takže kdyby tam došlo k nějakému problému, když skládky prostě běžně netečou, protože úplně nemají jak, tak vlastně se to dá včas jakoby vystopovat a zahájit nějaké jako sanační opatření, které by to mohlo vyřešit. Na té skládce se potom ještě vlastně sleduje množství odpadů, kolik který se uložilo geodetickým měřením, takže vlastně jakoby tvar toho tělesa skládky a sleduje se taky kvalita jako skládkovýho plynu. Tam, kde je kogenerační jednotka, tak je to relativně jednoduchý, protože vlastně v rámci té kogenerační jednotky je analyzátor, který průběžně sleduje kvalitu plynu, hlídá, jestli tam je dost metanu na to, aby to mohlo hořet. Pokud není, tak to vlastně tu kogenerační jednotku vypíná. Zároveň se tam ještě sleduje na těch částech, které nejsou odplněné, taky povrchová migrace skládkového plynu, takže tam prostě dvakrát do roka přijede někdo s čuchadlama a očukává skládku, jestli tam a v jaký míře uniká skládkový plyn. A pokud ty plynové studny nejsou připojeny do toho systému, tak ještě se to čubuchadlo dává i do té plynové studny. A to je z monitoringu asi všechno. Kdy si byly nějaké pokusy sledovat i třeba jako množství prachu, který z té skládky se odlítává, nebo nějaké jako třeba rostliny a živočichy, které se tam kolem toho pohybují, ale nikde to vlastně jako se nedostalo do praxe. My se teď budeme snažit v rámci projektu, který připravujeme, tak sledovat právě to, jak ty skládky můžou ovlivňovat své okolní prostředí. A právě si myslím, že Botanický ústav akademie věc, že ty budou dělat nějaký průzkumy právě v okolí skládek a i uzavíraný skládek, jestli tam dochází k nějakým změnám prostě druhového složení, což teda nejspíš jo, protože když tam někdo hodí posekanou trávu, tak tam ty semena se tam prostě vytrousí a něco se tam měnit musí. Ale nikdo se tomu nějak jako asi systematicky nevěnoval, nebo asi jsme to nějak nezaznamenali. Tak tady vám tu benátickou skládku ukážu ještě jednou. A ta je zajímavá právě v tom, že se tvořila, nebo takhle, že byla celá jako naplánovaná a schválená jako skládka nebezpečného odpadu. Jo, je to vlastně celá taková tato housenka. Ale dělalo se to tak, že z té strany od dálnice a k Benátkám se dávaly ostatní odpady. Byť to těsnění bylo jakoby stejný, ono teda bylo to udělané po nějakých sekcích a vždycky se zatěsnila ta jedna sekce, oddělila se a takhle to průběžně dorůstalo. A z druhé strany proti tomu šla skládka nebezpečných odpadů. A teď se to někdy potká, ale když jsem tam byl naposledy, tak tam ještě byla, jako myslím, že jedna nebo dvě sekce oddělený, ale možná, že už se to změnilo. Takže bude z toho pak jedno velký kompaktní těleso skládky. Je to krásně z dálnice vidět. Je to ještě vyzdobený takovou jako kupečkem šlehačky, což je ta ostruska z Malašecký spalovny, která se tam zpracovává. To vám pak ještě taky ukážu. Ne, ale takový fakt nejvyšší místo úplně tam jako v tom nejvzdálenějším bojdy, ale je to jako vidět, protože ono je to dost světlejší. A vlastně ten pohled, jak už je teď, vlastně, jak je to zrekultivovaný, tak už je jako hezky zelený. Tak, když potom se teda to těleso vybuduje, tak začne skládkování. To funguje tak, že teda se tam vysypávají odpady a ty se hutnějí. Ty se kompaktorem, to vám za chvilku ukážu. Když se přijme jakýkoliv odpad, tak se tvoří rekultivační rezerva. To znamená, že ten skládkař musí ukládat nějaký množství peněz za tunu, tak aby vlastně měl peníze na to, že tu skládku na konci bude moct rekultivovat. Ty hodnoty zatím nefungují moc dobře, takže jako většinou ten skládkař jako dokáže asi udělat rekultivaci,
ale peníze na následnou péči už úplně nejsou. Je to takový jako trošku podceněný, i když teď se ty částky trošku měnily, ale stejně to tak jako to, jako se, není to prostě úplně dobrý. Z každého přijatého odporu se zároveň odvádí poplatek, tam mapa ukáže, kolik to dělá. Používá se tam technologické zabezpečení skládky, to jsou vlastně materiály, které se přijímají bez poplatku a které slouží k tomu, že překrýváte, děláte cesty a podobné věci. Dneska je to podle nového zákona 25% množství uloženého odpadu v poplatkovém období. Což je trošku problém, protože v minulém zákoně to bylo aspoň tak, že těch 25% jste měli na celý rok. Takže se s tím dalo nějak jako počítat. Ale teď je to 25% na čtvrt roku. A úplně neštěstí je to, že vlastně vy třeba se dostanete ke skvělému materiálu, který se vám mohl hodit, a tak byste si ho tam ten rok podrželi. Ale vlastně je to jako trošku problém. Ono se to teda dá vyřešit nějakou mezideponii nebo něčím, tak nějakou záležitostí, ale protože prostě podle nového zákona se stanovilo poplatkový období čtvrtletí, tak se to takhle jako vlastně zakomplikovalo a dělá to potíž. Pak jste možná někde slyšeli, protože to je velká, velká kauza o konstrukčních prvcích. Tak jednak velká skládková firma si vlastně to pojala, takže TZS nestačí technologické zabezpečení a brali si ještě konstrukční prvky. Konstrukční materiály, tak aby se neodváděl poplatek. To už teda novým zákonem skončilo a vlastně jediný konstrukční prvek, který se dá použít na skládce bez poplatků, tak jsou v podstatě právě ty trubky, o kterých jsem vyprávěl, ten šerp a podobné záležitosti. Takže už, jako, už konstrukční prvky neexistují, ale nicméně ta kauza teď dobíhá, je tam jako v tom se točí jakoby hodně velký obnos peněz, který ta skládkařská firma teda neušetřila, ale je to potom, že se prostě neušetřoval a nevybíral ten poplatek, takže města, u nich ta skládka sedí, tak měli jako méně peněz než měli, jako z poplatku, než měli dostat. A je to velká kauza v miliardách korun. V rámci toho skládkování teda běží i monitorování a průběžná rekultivace. Teď se vám tady takhle vyfotil dva kompaktory. Ten stroj, který po té skládce furt jezdí a vlastně ty odpady tam hutí. Na kolech mají takový trny, ono to pomáhá hutnit a vlastně zvýšit ten tlak na ten odpad a zároveň to trošku potrhává. Tak to jenom, kdybyste ho někdy viděli, a to tak jmenuje se to kompaktor. Takhle vypadá jako pěkně provozovaná skládka. Co s tím kompaktorem něco? Na dálnici by to třeba. No, asi by to nebylo úplně ono. Ne, ale možná, že to vlastně by třeba i jako v rámci teď, jako co se děje, tak jak mají Ukrajinci ty traktory, které dokážou vlastně vyřadit armádu, tak tohle je taky možná takový docela dobrý nástroj, který by se s tou slovicí poradil. Tam ještě možná jedna zajímavost, tenhle ten kompaktor byl předělaný, nebo jako ten výrobce ho vyrobil ze silničního válce a se to neukázalo jako nejlepší nápad. Ten vedle ten Bomak, to je klasický normální kompaktor, který jako dělá to, co má, je pořádně těžký. Já myslím, že jsem teďko neviděl s jedinou barvu než žlutý kompaktor, když o tom přemýšlím. No, to kompaktor. Asi jo. Takhle je vlastně pohled na skládku, která je provozovaná tak jako dobře. Je tady vlastně nějaká nasypávací hrana, kam přijede to auto, vyklopí se tam. Když fouká vítr, tak fouká z této strany, tak vlastně to lehký, co zvedne, tak se tam zarazí. A tady vlastně dole vidíte tu aktivní plochu, po který pořád jezdí kompaktor. A vlastně to průběžně hutní a nějak to srovnává. Tak jako to. Ta skládka se vlastně staví po etážích, takže vlastně vždycky jako to vlastně musí se to prosypávat. Tady vidíte trošku hůř zhutněnou skládku, ale pořád ještě zhutněnou. Tady ty hromady se nalekněte, to bylo takový speciální místo, kam se dávali, jako deponovali vytříděný plasty, než se odvezli potom do třídičky z té lokality. Ale nicméně prostě takhle to pořád vypadá na té skládce, jakože to je vlastně, vidíte tam to rozježdění tím kompaktorem. A tak, jak jsem tam mluvil o průběžní rekultivaci, tak to vypadá nějak takhle, to posedí těma papírkama to není, nebo igletama není správný, jo. To jako. Ale když někdy fouká vítr, tak se tomu nedá úplně zabránit. Nicméně prostě jak ta skládka roste, tak je více než rozumný vlastně průběžně rekultivovat. Tím vlastně jako trošičku zlepšíte ten pohledový pocit, jako který do té krajiny jde. Zároveň omezíte množství vod, který vám do té skládky padá. A vlastně průběžně i tu rekultivační rezervu využíváte tak, aby vlastně pak na vás nečekala velká hromada peněz, který vás čekají při té skládce, při tom uzavírání té skládky. A tady mám pár fotek, jak by to nemělo vypadat. Tak tady jako je vidět, že to teda zjevně rozježdění není. Jsou to fotky ze skládky, jedný ze dvou skládek, kterou jsme doporučili uzavřít, když se dělalo integrovaný povolení. Je to v jižních Čechách,
skládka Řídka a Blana. A to byla jako hodně velká divočina. Tady to třeba byla jímka průsekových vod a vedle toho dokonce byl nějaký vrt a dokonce ty průsekový vody tekly do toho vrtu, protože to tam bylo nějaký probouraný. Tam se to jako hodně nepovedlo, ale jako byl to hodně zajímavý zážitek i s tím provozovatelem teda, protože když jsme tam tenkrát dorazili, tak všechny skládky bojují s průsekovou vodu, prostě mají pořád hodně, aby vlastně, když je hodně, tak se musí odvíct na čistí odpadní vod, tam se vlastně jako vyčistí, ale když je jako nějak rozumě, tak vlastně se cirkuluje, dává se pořád na těle skládky zpátky, ono to zvlhčuje ty odpady, takže to zlepšuje metanogenní procesy v té skládce a postupně se vypařuje, takže vlastně tak s tím můžete nějak pracovat. No a tohle to byl jediný provozovatel skládky, který nám vysvětloval, že přece je normální, že na skládce žádná průseková voda není. A ať si to spočítáme, že to je jeden velký výbarník. A tak to s ním bylo dost těžký a jako pravdu neměl teda. Jo, tady to je potom ještě ten širší pohled, že jak se vám předtím ukazoval vlastně ten zkompaktovaný povrch, tak tohle to je jenom tom naházený. Jo. A tady jako taková nejlepší špička, co na tom bylo. To je jediná, jak jsem říkal, že skládky nemůžou být. Tak tahle ta skládka tekla. A to nejenom, že teda ty průsekový vody byly jako proštěuklý do toho vrtu, ale vlastně folie, která se na tu skládku klade, tak ona se klade vlastně v průzích a to se navařuje. A dokonce ty sváry se zkoušejí tlakovýma zkouškama, jestli to opravdu drží. Tak tenhle provozovatel se toho nebál. A nejenže nepoužil folii, která se nahrává do skládek, ale on se ještě vzal roxidový tyče a normálně, aby to tam drželo, tak je tam přibyli do toho dna. Takže vlastně každý pot jako tek. Tak proto neměl teda vodu, ale to bylo hodně velký díl. Tak skládky pořád hoří. Tenhle snímek jste už možná viděli, protože já ho někdo ukazuju rád, ale dnes jsem. To je požár, který já jsem zažil zrovna na skládce, kterou jsem měl na starost. A to, tak to bylo zajímavé. Nicméně teda, aby to... Když my jsme vlastně vzali, nebo dostali jsme od hasičů nějakou statistiku všech jako požárů od roku 2016 do roku 2018, zatím jsme to neaktualizovali. A je tam zajímavé, že teda většinu požárů v České republice tvoří požáry odpadů. Ale není to požáry skládek odpadů, ale zahoření všech možných kontejnerů, popelnic. A když už je to i na skládce odpadu, tak přesto, že tam jako se to připisuje, vlastně oni tak se to úplně dopodrobno, jim stačí, že to hořily odpady a tím je pro ně ten záznam ukončený. A v té databázi je potom, jako kdy ten zásah začal, to znamená, kde někdo zavolal hasiče, hoří nám odpady a kdy to skončilo. No a i když to vlastně je v lokalitě skládky, tak to neznamená, že hoří skládka, ale může hořet nějaký zařízení, který tam je, jako třídící linka nebo nějaká hromada někde vedle. Když už ale je to opravdu skládka, tak v podstatě nějakých 95% těch požárů je vyřešených do 3 hodin. Je to o tom, že splane někde povrchově prostě odpad, který tam jako například kukačka vysype odpad s nějakým žhavým popelem, tak to tam jako bafne, nebo se to zapálí třeba, protože tam je střep, který dělá čočku a tím pádem se tam jako se to zavří. A těch pár, který teda jako skutečně jsou problémy asi si několik dní, tak ty vlastně dělají všem, to ten jako všem skládkařům po tu pověst, že prostě skládky pořád hořejí. Jo, takže vlastně ty požáry se dají potom vlastně rozdělit na ty povrchový, které jsou bezproblémový a ty hlubinný. Tak zrovna třeba tenhle, ten, který, ještě vám ukážu pár fotek z něho, tak ten byl teda hlubinný, tam to hořilo dlouho, to tam nějak doutnalo. A když v létě měla přijít bouřka, snížil se tlak, tak se ta skládka nadechla a rozhořelo se to tam. Při tom požáru samozřejmě vliv na okolí, kouří to, smrdí to. Hasiči teda většinou, když si přečtete zprávy, tak oni tam pošlou ty hasičské chemiky, které tam jako nabírají vzorky vzduchu a všechno je vždycky v pořádku, nikdy nic nenaměřili. To hašení už potom takovýhle stojí spoustu peněz. A nejvtipnější je potom, když se podíváte do těch protokolů, protože hasiči operují se zachráněnou hodnotou, tak odpady na skládce nemají žádnou hodnotu, takže jako se bojuje s ničím, co nemá hodnotu, ale tak je prostě potřeba to uhasit, jako to proti tomu žádná. Jo, tak takhle to pak vypadalo, když se vlastně hasil ten hlubinný požár, že to byla potřeba to odhrabat a dostat se až k tomu zdroji toho požáru. Takže tam několik dní takhle prostě jako seděl chlápek v bagru a postupně to takhle jako tahal za sebe. A oni to odváželi prostě pryč, kde se to dohašovalo, ty doutnající věci. No a nakonec se to vyřešilo tak, že vlastně Dekonta tam udělala vrty a ty vrty se injektovaly hasičskou pěnou a tím se to nějakým způsobem jako udusilo. A vlastně tadyhle tu jámu, kterou jste viděli, tadyhle předtím vykopanou, a to byla ještě pak mnohem hlubší,
tak se to pak vlastně zavezlo zeminou a jílem, aby to nemohlo dýchat a tím vlastně se ten požár jakoby zlikvidoval. I když pravděpodobně tam pořád možná ještě dutná a ještě někde se objeví. Tak, předposlední fází jako života skládky nebo toho životního cyklu je rekultivace a uzavírání. Ve chvíli, kdy teda už jako to zaplníte, ten prostor, který máte, tak musíte tu skládku srovnat a děláte rekultivaci. Nejdřív se dělá ta uzavírací vrstva, která to právě nějakým způsobem srovná ty nerovnosti a taky věci. A pokud je tam aktivní odplynění právě z těch generací, tak se tam vlastně ještě dávají vlastně systém pro rozliv skládkový vody, aby se tam pořád udržovala vlhkost a ten plyn tam vlastně mohl dál vznikat. Že ve chvíli, kdy byste to úplně uzavřel, těsně uzavřoval, tak to vlastně vyschne a už tam nemá co plynatět. Vlastně se předpokládá, že když ta skládka se takhle jako uzavře, rozkličí svůj život, tak všechny ty biologické materiály se tam rozloží, už tam nejsou a ten zbytek se inertizuje. Ale před asi 2 lety jsem zachytil v televizi pořad, který se jmenoval Tajemný život skládek, nebo nějak tak podobně. A to byl nějaký britský pořad, kde teda jako ze skládek dělali jako strašně nebezpečný prostředí, tak tam chodili jako v chemických oblecích a říkali, tady se prostě nesmí ani škrtnout cirkou, jinak to tady celý vyletí do vzduchu, tak jako pro dokument dobrý. Ale bylo zajímavé, že tam jako rozhrabali nějakou starou část skládky a dali tam, bylo to někde jako v deltě tamže. A vyndali tam noviny, které jako z začátku 20. století, které se krásně dali přečíst. Takže jako trošičku to bourá tu teorii toho, že to úplně jako všechno tam jako ideálně, prostě to biologicky se tam rozloží a celý to se inertizuje. Ale tak třeba měli jenom štěstí, že narazili taky něco zajímavého. Nicméně teda udělá se pak ta těsnící vrstva, ukážu vám pak fotky, tam se to vlastně zvládne, aby do toho dovnitř nezatékala voda. A tím pádem se ten vodní cyklus tam jako zastavil. A pak se to překrývá biologickou vrstvou, která má mít minimálně metr. A má se na to dát výsrba. Nejčastěji se tam dává teda nějaká tráva, stromy na to nemůžou. Musí to být vlastně, a když nějaký dřeviny, tak měl se kořenící. Když si v nějakých těch povoleních jsme se setkali s tím, když to bylo někde jako třeba na chvilku vynětý z lesních pozemků, nebo teda z těch pupfů, tak tam byl plán, že v chvíli, kdy to teda jako se uzavře a zrekultuje, tak se tam ten les vrátí. Tak jako ne. Ani nevím, jestli, ale myslím, že by možná mohli projít jako plantáže vánoční stromků. To by to možná ještě dalo, ale jinak jako nevím. Vlastně pořád běží monitoring a s čím se musí počítat, že vlastně dojde k nějakým poklesům té skládky. Proto i třeba ty skládkaři to kolikrát po pár metrů přestávkují, protože vidí, že to nějakým způsobem sedne. To je skládka od skládky, to je prostě podle toho, kolik dovolí. Jo, ono se tam potom se může dotknout třeba problému toho, že musí mít maximální výšku pro to, že tam jsou třeba jako vojenské letiště a byly tam nějaký přibližovací radary, který by to mohlo rušit, nebo prostě je tam nějaký jiný omezení výškový. A je to jedna z těch věcí, která vlastně tu skládku může nějakým způsobem zarazit ve výšce. No. Protože samozřejmě jinak by to někdo udělal takovou jako homoli, až úplně to bude. Ono třeba to, a to je taková hrozná škoda, že při tom povolování skládek se úplně neřeší krajinný ráz, respektive on se tam vždycky nějak okomentuje. Ale jako já třeba mám zkušenost, když jsem se pokoušel, nebo když jsem jako v rámci AVE, když jsem rozšiřoval skládku v Hořovicích, tak já psal jsem jako ty oznámení na EU, tak jsem vysvětlil, jak to vlastně krásně tím, že ta skládka je teď malá, ale když jako se zvětší, tak to líp zapadne do krajiny. A čeká jsem, že se jako někdo ozve, že to bude blbý. A jako úplně v pohodě to prošlo. Jo, tak. Tak takhle vypadá jako to hrozná fotka, teda, ale jako jak postupně se dělá ta rekultivace, tady pak budou lepší. Možná to jsou na severky, někde jsem to našel na internetu. Jo, vidíte tam vlastně, že tam je ten srovnej terén, dávají se tam ty folie a pak se to překryje tu rekultivací. Ta rekultivace potom vypadá takhle. A to se tak jako trošičku kroužkem vracíme zpátky k těm Benátkám. Jo, a je tam, asi by tam mělo být i snahou, a ne všichni to právě jako i ty úřady vnímají, aby ten tvar té skládky potom, co se zavře, tak nebyl hranatej, ale je potřeba, aby to prostě bylo takový, že jako v krajině taky není hranatej kopec. Jo, tak třeba Ďáblická skládka je jako docela dobře tak jako vytvarovaná. Benátky jako ještě taky docela dobrý, ale pak třeba Čáslav nebo tak, to je opravdu jako zatím hrozně hranatý, jako hrozně to upší. No, v podstatě, jo. Tak můžu z toho pak vzniknout nějaká sjezdovka, že jo, třeba nebo něco. A
A ta poslední kuslí toho životního cyklu skládky je následná péče. A ta teda má minimálně 30 let. Ale už někdy bylo v nějakém povolení i víc, nějakých asi 45 nebo něco takového. Prostě jako ještě se rozhodli to zvednout. Během 30 let se musí, ten skládkař musí starat o tu rekultivaci, musí vyřezávat náletový stromy, aby tam nebyly. Musí pořád provádět ten monitoring. A teď je právě to, že vlastně všichni doufají, že když se ta skládka takhle zavře, tak už se tam jezdit nebude. A to si myslím, že je jako zásadní chyba, protože je provozovatel tam potřeba udržet. Když od toho uteče a zkrachuje, což jako není problém udělat, tak potom to zůstane na státu, respektive na krajích, aby se o ty lokality starali. Zatímco, když jako se to vlastně pojme tak, že tam teda zůstane nějaký technologie, navíc jsou k tomu vybudovaný dopravní cesty, je tam nějaká infrastruktura, tak je jako vhodný ty skládky nebo ty areály aspoň dál držet. Jo, a to je vlastně takový to, co by mělo být, jako to je ten kopávka tomu objevovým hospodářství, co by se s těma skládkama, když už teda budou muset skončit, tak co se tam může jako dít. To znamená, aby se tam dál provozovalo nakládání z odpady. Tenhle obrázek jsem našel před spoustu let a hrozně mě baví. To je jako budoucnost odpadového hospodářství. Jo, už jsme někde v tom, už to recyklujeme, tak už do těch koší dáváme málo. Ale je nějaká vize, že budeme úplně bezodpadoví. Jako, já si myslím, že se toho nedožiju. A ani nevím, jestli to jde. Ale prostě tady takováhle nějaká jako vize. Vlastně na to ukazuju, protože recyklační chápu. Tam to už úplně jsem jako... Ale třeba to vyjde. Cíle odpadového hospodářství. To je vlastně to, co nám teď ty skládky a celý ten systém toho odpadu, těch odpadů začíná nějakým způsobem limitovat. Tohle to se týká komunálních odpadů. A v novém zákoně se nám objevilo, nebo se nám stanovily ty obrovské cíle, velmi jako ambiciozní, že do roku 2025 musíme minimálně 50% celkových hmotností komunálních odpadů. A to je jak smyslný komunální odpad, tak všechny ty další odpady, které tam jsou, takže to je obsah barevných kontejnerů, léčiva, uliční smetky, všechno. Tak, tak vlastně tam máme, že 55% z té celkové hmotnosti musíme dostat jako do nějakého procesu recyklace. A jenom, kdyby vás to zajímalo, tak aktuální stav v roce 2020 je 38,64%. Když loni to dokonce o nějakých necelých 6% kleslo, ale tak jako loni byl zvláštní rok jako obecně, co se týče odpadů. Ale jinak, to jako normálně to zhruba o 6% ta recyklace narůstala. Takže v podstatě ten rok 25 jako není jak dosáhnout. Obzvlášť, když jako velký stav velký odpadový firmy narušit do skládky. Do roku 30 se to má zvednout na 60% a do roku 35 na 65%. Uvidíme, jestli to bude. A nejvtipnější je, že to jsou zodpovědní obce. A pokud to obce nesplnějí, tak můžou dostat 200 000 korun pokutu. Ale oni vlastně nemají žádný nástroj pro to, jak to udělat. Oni můžou přidat kontejnery, můžou těm lidem vysvětlovat, aby teda víc střídili. A můžou trasy jako postavit nějaký formy zařízení, to můžou. Ale jako, je to jako docela... To jo, jenomže on dej se ten poplatek, ale jako rozbije do 12 měsíců. A tak vlastně to nebylo třeba i záběrné v paneláku. Jo. My to třeba máme, jako já jsem v paneláku, že jo, takže my to máme rozpočítaný prostě na osobu nebo na byt a měsíc. A je to nějakých 150 korun. A jestli to bude 150 nebo 170, podle mě si toho nikdo nevšimne, jo. Ten rodinný domek, který má popelnici. Jo. Jo, ale jo, tak to jako asi není úplně špatně. Ale je to přesně o tom, že u rodinného domu to půjde, protože tam jsem schopný si to nějak ubrát, jo. Já v tom našem paneláku mám 82 bytových jednotek. Z toho většina pronajatých. Bez šance. A aby těch cílů nebylo málo, tak právě je tady ten, který míří k tomu zákazu skládky nebo omezení skládkování. Do roku 35 se dostat na 10% celkových hmotnosti komunálního odpadu. Teďkon máme 47,77%. Proti loňsku to vylostlo o 4%, ale to fakt nemá smysl úplně to. Ale meziroční pokles předtím byl 0,12%. Důvod je, že vlastně není kam to dát jen, než na tu skládku, když to se tam vozí. Protože pak máme ještě jeden druhý cíl, který nás limituje zase z druhé strany, a to je na energetické využívání. Kde v roku 35 se máme dostat maximálně na 25% celkových hmotností komunálních odpadů. Víc prostě spálit u komunálu nesmíme. Rostlo to o 7,4%, nebo o 7%, to je jedno.
ale vlastně ono už to nemá moc kam růst, protože ty spalovny, které máme postavený, tak už toho víc jako nedají. Teď Brno se už rozšířilo, to už myslím, že jako už nemá kam. Maleši se Petra stavěli linku novou, ale ta jim schořela, takže to budu muset předělat. A jinak jako není kam. A když bych chtěl někdo postavit spalovnu, tak se mu to asi nepovede. Nebo hrozně špatně. Jako, obzvlášť jako velkou spalovnu. Malý tím možná jo. No a takže jsme v situaci, že vlastně máme spoustu smysáku, který jako obzvlášť smyslní komunálně, prostě, které se dá nic moc udělat, ale není ho kam dát. Ale máme dobrý cíle. Tady ještě potom jsem připravil nějaký, jako co se, že na tu skládku se nedají vkládat ani využitelné odpady. Takže ještě vlastně jsme si omezili jednu věc, a to když vlastně odpady z těch barevných kontejnerů prodali třídičkou, tak nějaký 60% z toho je vyvýmětu, protože se to nedá zobchodovat, nedá se to z toho vyndat. A dřív se to aspoň trvalo na tu skládku, protože to je nejkratší cesta navíc. Tak teď jsme si omezili i výřevností, jakože ani to tam nemůžeme dát, takže se nám teď začnou někde hromadit výměty, se kterýma nebude moc co udělat. Respektive budou vznikat různý druhy alternativních paliv, různý kvality, které se možná někde spálejí, ale namísto toho, aby jsme to udělali jednoduše, to znamená postavili ty spalovny a tam to prostě dali, tak s tím budeme to 4x převážet, 5x míchat a já nevím co všechno, aby jsme to teda nakonec stejně nějakým způsobem spálili, ale možná, nebo ne, možná určitě s menšíma omezeníma, než prostě jako je na té spalovně, protože ta spalovna, když potom jako také má poměrně tvrdý emisní limity a sleduje výrazně víc parametrů než teplárna. Ale tak jako proč ne, že jo? Tady pak máme jako nejsilnější ekonomický nástroj ministerstva životního prostředí, a to jsou poplatky za skládkování. Postupně narůstá, je to rozdělený teď na využitelný zbytkový odpady. Zbytkový odpady, to je ten směsák v podstatě a to, s čím se nedá nic udělat. A ten teda moc jako naroste z 500 na 800. Využitelný odpady, ty se hodně zdražují z 800 na 1850, ale pořád je to o tom, že ve chvíli, kdy nemáte žádnou jinou možnost, kam to přesměrovat, tak odpad může být klidně 10 000 za tunu, ale neuděláte s tím nic, že jo. Jeho budete muset zaplatit, protože prostě nikam. Zajímavý taky je, že se ještě vlastně jako platili poplatky za uložení odpadu na skládce, tak na ostatních odpadech vlastně celý ten příjem z toho šel té obci, která tu skládku má na svém katastrálním území. A aby to nebylo jednoduché, tak oni většinou ty obce to strkali až úplně na kraj toho katastrálního území. Takže to třeba nakonec zasáhlo 3 katastrální území a se dělal mezi třeba 2-3 obce. Ale nicméně prostě pořád ty peníze tam zůstávají, a to jako kompenzace za to, že ty odpady, že vlastně ta skládka tam jako ničí do prostředí a tak. A nový zákon to teda trošku změnil a vlastně těch 100% toho poplatku začal dělit jako dál, takže teď už to bude 60-40, 60 obec, 40% státní fond životního prostředí. A ten poměr se bude, jak se předpokládá, že se vlastně skončí to skládkování, tak v roce 2030 ty obce, které tam furt trpějí tou skládkou, tak už budou jen 20% a státní fond 80%. Jo, tak je to taky takový, asi je to možná i snaha motivovat, aby ta skládka už tam nebyla, ale nevím, jestli to je dobrá cesta. Tady je přehled toho, kolik máme odpadů. Celkově máme v roce 2020 nějakých 38,5 milionů tun odpadů. Komunály z toho dělají nějakých 5,7. Jo, nejvíc je prostě ostatních odpadů, to je nějakých 36 milionů, skoro 37, a necelý 2 miliony jsou nebezpečný odpady. To je docela zajímavý, ještě tak jsou jakoby umíjeny skupin odpadů. Protože mě hrozně baví to, že se tady jako řeší baterky a takovýhle jako nesmyslný malý. Jako, to máme jako hrozně jako pečlivě z toho jakoby ošetřený. Ale třeba 65% celkový produkce odpadů jsou stavební odpady. Všechny ty hlušiny, zeminy, demolice. A to jako moc neřešíme. Jako máme nějaký jako parametry, že to nesmí jen tak někam dát. Ale v podstatě je šílený objem, se kterým se nedá nic moc dělat. Respektive dá se jako docela možná zrecyklovat a obíhat, ale to jako neděláme to. Ten je prostě všude. 15% jsou komunální odpady, 7% je 19. skupina, to jsou vlastně všechny odpady z úpravy odpadu, to znamená všechny zpracovatelské zařízení odpadu, které vyprodukují odpad, tak to pásmo 19 a to je nějakých 7%, nebo skoro 8%. 3% je energetika, další 3% odpadní obaly. Takže 5 skupin odpadů nám tvoří 93% celkový produkce, ale kromě komunálu tohle to nějak moc jako naregulujeme a věnujeme se úplným pravidlům. Teď třeba některé věci jsou možná jako nebezpečné, jako je dobrý se jim věnovat, ale jako vlastně, když tady máme jako velký cíl snižování produkce odpadů, tak třeba zrovna u té 17 bych se snažil co nejvíc jako dělat to, aby to vůbec nebyly odpady.
protože to mnohdy ani není důvod, aby to byl odpad. Jo, nebo třeba jako je to o tom, že máme nastavený jako tvrdý chemický parametry, kam ty odpady pak ty materiály můžete dát, ale někdo nezkoumá tu lokalitu, do které to dáváte. Že namísto toho, aby se vyzkoumala ta lokalita, jestliže ten materiál, který mám, tak ten není horší než ten, který tam, než to prostředí, do kterého to dávám, tak jako, kde je problém. Stejně vlastně spousta těch jako stavebních odpadů mizí, třeba když se dělají dálnice, že jo, tak oni tím zasypávají různý díry na polích a srovnávají to a ty má to strašně jako špatné vlastnosti, ale protože ty firmy se naberou vzorky na svých zahrádkách a nešahají do toho materiálu, tak se vám vlastně jako šíří znečištění po krajině a nikdo se tomu moc nevěnuje. Ale to už jako se utíkám trošku od těch skládek. Tady jenom poměr vlastně ostatní nebezpeční odpady. Je vidět, že prostě ty nebezpeční se v podstatě už téměř nehejbou. Takže to, co se produkuje, tak už tady jako je a se s tím moc jako neuděláme. Docela jako pomohlo to, když vlastně se rozdělila výše poplatku, rizikový poplatku, ten se platil za nebezpečný odpad. Tak tam bylo až 4,5 tisíce korun za tunu, jestli se nepletu. Tak to vlastně nastartovalo nějaký jako odpadový biznis, který jako přepracovával nebezpečný odpady na ostatní. Jo, že vznikly nějaký různý biodegradace, solidifikace, stabilizace. Ne všichni to dělali úplně poctivě, ale vlastně tady se ukázalo, že nějaký jako nástroj s tím poplatkem funguje, ale musí být jako dostatečně silný. A není to ten poplatek za ten komunál, nebo jako tam fakt se to je v podstatě forma daně. A hlavně jako ono to nastartuje ten biznis v okamžiku, kdy to je kam přesměrovat, nebo kde se dá něco postavit a vlastně jakoby dělat. Ve chvíli, kdy ty kapacity nikde nejsou, tak prostě je to jenom poplatek. Ptám se nakonec. Co teda se skládkama dál? Rozhodně je dobrý, když můžu, bavím se se starostama, který mají u sebe skládku, tak jako ji nezavrhnout a je dobrý tam prostě mít. Protože můžou přijít různý krizové situace, přírodní katastrofy, teďkon tornádo, že jo, 5 vesnic, to srovnalo se jako, nebo probralo ty vesnice a bylo z toho nějakých 30 000 tun odpadů, což je v podstatě jako středně velká skládka roční příjem odpadů. A s tím odpadem se musí něco jako udělat. Můžou chodit pandemie, což taky máme vyzkoušený. A je to prostě, ty skládky jsou místo, kam se ty odpady velmi rychle dají jako a řízeně a zabezpečeně dát. Je to samý povodně, že jo? Tak už jsme tady zase jako kolik 20 let neměli. Asi tak. 27, jo, no. Tak jako tak můžeme čekat, že jako nás jako brzo navštíví, jo, být třeba menší, ne, tak velký je to. Jo, a prostě pořád budou existovat nějaký zbytkový odpady, který potřebujeme, takže jako není to o tom ty skládky zavřít, ale spíš jako vlastně rozvinout ještě teda další věci, co se s těmi odpadama dají dál dělat. Když třeba u směsního komunální odpadu, já pořád asi jako nevidím žádnou jinou cestu než ty spalovny, jako nějak. Viděl jsem spoustu dobrých nápadů, že to může různě přesejvat, já nevím, přetřásat a jako třídit, ale je to pořád prostě jako nesmyslně přijde, jo. Co má smysl, tak vlastně zajistit to následnou péči na lokalitě provozem dalších zařízení, aby prostě ve chvíli tam ta infrastruktura je udělaná. Třeba některé skládky, které zavřeli, tak jste to udělali překládací stanici, že vlastně vyklopí ty kukačky, ten odpad jakoby zkomprimují a vlastně převezou ho efektivnějším způsobem prostě do nějakých zařízení jako spalnu nebo něco takového. Tak to má smysl. Je tam do budoucna potenciální zdroj energeticky využitelných materiálů. Ozvlášť jako za poslední roky ten směsák, který se tam vysypává, tak vypadá skoro stejně jako vyměst třídící linky plastů. Je tam prostě většina plastů, minimum jako čehokoliv jiného, trošku možná nějakého bioodpadu, ale vlastně nejvíc tam jsou prostě ty plasty a papír nějaký. Takže teoreticky by to šlo vlastně možná časem vytěžit a přepálit. A protože jsem, když jsem viděl ten pořad o těch skládkách, tak jako natření archeologů v následujících staletích, jo, že jako ta skládka je hrozně cená, i protože prostě když bude vědět, co tam je, tak se tam za stovky let může někdo pohrabat a zjistit, jak jsme žili. Ještě se vrátím k té benátecké skládce, právě jako, chci tam trošku ukázat, jak se dá využít ten areál toho zařízení, ta plocha. Jo. Tady je to zvětšený. Když vlastně tady přijedete, tak tady máte váhy, ale tadyhle se sklad nebezpečných odpadů, je tady velká třídící linka, tak dá se to. Mají tady čerpačku na pohonné hmoty, teď ji nenajdu tadyhle. Je tady stabilizační linka. Co tady ještě je? Jsou tady kogenerační jednotky. A to je jenom vlastně ten areál jako takový. A na tom těle se skládky se dá dělat taky spoustu dalších věcí. Tady právě v tom cípu, jak jsem říkal,
o té šlehačce, tak to, jsou, to je ta struska, kde se můžete tam vlastně na tom těsněném prostoru, můžete vlastně s těm otvorem pracovat, jo. Takže tam se zpracovává struska, kompostuje se, kompostují se tady odpady, probíhá tam taky nějaká biodegradace, protože to prostě jenom krát do toho ještě vytěsníte a všechno se to dá, na tom těle se ty skládky dá dělat. Je to tam na to připravený a ten prostor se tam dá využít a vlastně pořád ten biznis tam kolem toho může jet a tím pádem potom sekat ten trávník a dělat ten monitoring už jako dává větší smysl, než když tam prostě už se nic neděje a bojíte se, jako aby vám to tam někdo nerozkrat nebo nerozkopal, nezapálil. Já tam Ne, oni ty inspektoři jsou někde trhlí, jo. Je tady vlastně jsou i plochy třeba na recyklaci stavební odpadu, se tam vlastně naveze, předrtí se to tam vlastně na místě a pak se to může někam někde použít. A vlastně vrtičů vlastně potom to leze jako výrobek, takže zase jako, ale souhlasno, ty inspektoři jsou někdy, tam totiž jako někdy, má to jak státní správa, tak to má právě ty inspektoři, že oni potřebují všechno ve odpady. A prostě jako úplně nechápu. Já jsem třeba, když jsem měl někde dávat školní starost, tam mi říkali, že předělávali chodník ve vesnici. Tě vyndali nějaký betonový dlaždice a vylili asfalt. A stavební úřad strašně řešil, co udělali s těmi betonovými dlaždicemi. No, my jsme si jako dojeli na stranou, protože ještě někde použijeme. No to ne, to musíte mít jako dopad ze státky, jestli to odstranili. Tak paní říkala, no my jsme se nakonec teda domluvili ze státku, že nám vystavili fiktivní dopad, který jsme jim ukázali. A to je špatně, že jo? Ten materiál, je to výrobek, který se dá znovu použít. A není důvod jako žádnej, aby skončil na spáce, jo? Tak takhle přístup k dřebnu. Někdy. Tady mám takový jako schémátko toho, jak je to od kolegů z VUT Brno. Jak by mohlo vypadat vlastně jako takový jako komplexní odpadový hospodářství, kde tady vlastně vstupují různé druhy odpadů a vlastně běží tady propojený druhy zařízení, které se předávají třeba energii na nějaký další zpracování. Já před to asi nebudu úplně zastavovat, ale spíš vám ukážu takovou jako zajímavou ukázku toho, že tohle je zdravotnická spalovna, nebo teda jako nemocniční spalovna nemocničního odpadu a na tu energii, která z té spalovny vznikne, tak je napojená prádelna, kterou vlastně jako dokážu páru a všechno se tam prostě vybít a prát. Na tom druhém schémátku je vlastně spalování plastů, který pomáhá s vysušením kalů s čistým odpadních vod a vlastně nějakým jakoby využitím nebo dopálením. Jo. Tak přesně jako tohle, takhle, když vypadá někdo zakládat nějaký zařízení, tak takhle nějak by měl uvažovat. Je to prostě propojit, aby to nebylo všechno, protože zatím jako to máme všichni rádi a inspektoři obzvlášť, aby to bylo samostatně a nejdřív to už jako s ničím nekomunikovalo. Prostě, jo? Mám to oddělený, tak jako úplně jsme naráželi třeba i v rámci evidencí, že nám dělali vlastně skládku, jakoukoliv skládku, tak když potom přišla do následní péče, tak nám ji povolali jako nový zařízení. Nebo když běžela rekultivací, tak jakože nový zařízení. A my furt jako, proč to děláte teď? Je to pořád jedna skládka, akorát mění prostě jako to, co se tam děje, ale nic jako na tom není, jako jedna změna jiná není. No, aby jsme poznali, jestli tam prostě na tu rekultivaci se použije odpady, tak aby jsme to dokázali oddělit. No, ale to přeci ten skládka, když to přijímá na té skládce, tak už v rámci toho svého vážného systému je schopný si to prostě rozdělit. Nebo to nějak prokázat jako tom. A oni navíc jako mají pocit, že když takhle přijdou hromadě, tak přesně vidí, kolik jako má objekt. Jo, a to se tak jako úplně jako spatě nedá. Obzvlášť jako lidi, kteří tam prostě jako jsou většinou jako u stolu nebo čerstvě po škole, to se musí ochodit, že jo, tohle to jako ty odhady. No a tady mám jenom takovou, to se mi hrozně líbí, to je taky právě od kolegů z toho z VUT Brno, tak oni vymysleli jak jako malý spalovny, tak je tam vlastně i možnost jako toho, že než ta náraz tý skládky jako je postavený a má prostor, tak tam prostě plásnout malou spalovnu, která kdyby se podařilo jí napojit někam, kde by to dávalo smysl, tak ji tam prostě provozovat, protože váhy, všechno tam prostě kolem tý skládky je. No tak to je všecko, děkuju za pozornost. Díky, že jste neuslil, ale po obědě dělat ten seminář je takový náročný. Já tady zkusím vypnout ten. Jako můžu se zeptat, jsem mluvil o tom, že odplynování té skládky toho biologického odpadu je to zdroj, skládky jsou zdroj metanu, to je skleníkový plyn. Je možný říct, kolik toho metanu vlastně uniká do atmosféry a kolik se jímá a třeba i energeticky využije v těch generačních jednotkách. A potom zdali po té rekultivaci, ta kogenerační jednotka nebo respektive to jímání toho metanu dá pokračuje, nebo to prostě skončí? Začnu to druhou, už to není. Když to skládku uzavřeš, tak do té doby, jak to má smysl, tak tu kogeneračku provozuješ.
Už jenom proto, že vlastně vyrábíš elektriku a z toho máš peníze, takže tam jako prostě dokud se můžeš něco vytěžit, tak to prostě děláš. Jo, otázka první, jako na to množství, teď na to děláme nějakou, jako zpřesňujeme výpočet do inventarizace skleníkových plynů v rámci projektu, který tady máme jako s hydrákem. Jo, takže teď se snažíme vlastně jakoby se dohrávat toho, kolik je zhruba, kolik je skutečný podíl metanu ve skládkovém plynu. To právě chceme využít tak, že bychom vlastně vzali data z souhrnné provozní evidence zdrojů znečišťování vzduší. Tam oni vyvedení dávají, kolik vlastně spálili plynu a jak to mělo výhřevnost, tak tam se dá dopočítat vlastně, kolik tam asi bylo metanu. Tak to je jedna věc a no, není to úplně takový, jako, ale jako... No ale jako to zatím vlastně ten já nevím, co to, kdo organizuje tu inventarizaci skleníkových plynů, ale tak jako ten mezinárodní jako údaj je 50%. 50% metanu skleníkových plynů je prostě to správné číslo. Co jsem se tak koukal do těch soudných provozů, tak je to někde 55, 56, já bych myslel skoro i víc, ale to je jedno. Ale jako vlastně... To většinou víc. Tak to nehožím. A nepustí to. No. Právě. Čili menšího obsahu toho metanu, který tím má to hlavní složku, hlavní výhrednosti přesahu. A to množství, které jako to takhle vnikne. Plakem, když to tak mám tady, je vlastně z toho nevnikná nic, zavímavované, to plakem. Ta kogenerovaná skládka je vlastně vycucávaná tím. No tam úplně takový ty okrajové části, které se nově navážejí. Jinak poznámka k takovému tomu životnímu cyklu té skládky vždycká plnotrvalosti. Ono je to obdobné procesům termickým, které probíhají při kompostování. Takže tam je nějaká nábíhová křivka, všechno odvisí teda od toho složení, které se dá generalizovat, že může být průměrné. Záleží na struktuře té skládky. Pokud byste dodržovali směrnice a každou vrstvu zakrývali krycí vrstvou, tak získáte identifikovaný plynojem, který velmi špatně produkuje plyn. Takže to je zásadní kontradikce těch požadavků na bezprašnost a hygienu a tak dále. A ten termický proces prostě má nějaký náběh, to si ten podnikatel spočítá, jestli se mu to vůbec vyplatí na kogenerační jednotku. On je povinen s tím plynem něco dělat. A nebo je mu povoleno to přirozené odvětrávání, ať tedy s plynami, nebo u těch starších to bylo jako difuzní zdroj. Já prostě vlastně, když to tak se začne říct, když to nevysu dělám, že... chvíli prostě ten zdroj plynu, na vyhnívání toho vrka, toho biologického obsahu skončí a ten problém není. Takže i do těch scénářů emisních, skleníkové plyny a tak dále, se to musí počítat v nějaké dynamice času a vývoje toho. Každopádně zavřená stávka už není teda zbude. Protože když se tady zavřené emisní autoru, tak nám ty emise metanu z odpadu mírně stoupne pořád. Jo, a to je tak, jak se počítá. 3% celkových emisí, nějaký 3-4 megatuny. Hele, když uzavřeš tu skládku a nemáš tu kogeneraci, tak to uděláš tak, že vlastně ten plynový systém vyvedeš přes biofiltr ven. Takže je úplně těsně uzavřený a je tam akorát biofiltr, to jsou nějaký plyny, to tam byl koks na nějaký takový věci. A ten přes to vlastně jako volně utíká ven a tam předpokládá se, že tam jsou ty bakterie, které vlastně ten metan vyžerou. Tam je jako důležitý, pokud jsou správně provozovaný, takže ono se to musí jeho zalejvat, zlepšovat, hlídat, což jako nikdo nedělá. Jo, filtry jsou na miádru. To jsou přesně ty skládky, které se teď jako zavírají, protože ty už fakt jako nejde kam rozšířit. Ty větší, které jsou jako už normálně jako generovaný. Ale ty zase naráží na to právě na ten úbytek toho biologicky rozložitelný odpadu. Takže třeba Benátky, ty myslím, že mají snad 5 jako kogeneraček nebo nějaký takový vyšší číslo. No ale taky já to mi říkal, že už je jenom na 3, že to tam jako, že vlastně už jako, že už je vypínají. A to ta stávka je pořád vlastně ještě plná a ještě furt jako se doplňuje, takže tam jako by měli mít jako ty největší množství a vlastně už taky to klesá. Jako. Největší problém, co jsem měla, já jsem tak bylo právě nebylo. Ukládání těch odpadů,
pokud byla právě skládka nebezpečné odpady na úrovni komunální, tak aby ty sektory jako nekomunikovaly, protože ty nebezpečné odpady neprodukují žádný metan. Tam to tam utíkalo. A ještě odpady, jak můžu překládat tím bezpečným odpadem, tak to nadává logiku. Uvědomilo se to ministerstvo, protože se odpady státní používají na překry v těm nebezpečným odpadům, čím se zvětšují vlastně prostě bezpečným odpadům. No, jasně. Ale nicméně těch eventurách se nějak počítá to teďkon Ivana Kopecká, tak když tak jako on zase s ní to můžeš probrat. Jo, my teď tam máme v rámci projektu Memores, tak máme právě jako zlepšit tu metodiku a vlastně to hodnotu toho efaktoru, který právě říká těch 50%. Jo, a potřebujeme to postavit na nějakých datech, proto si chceme vzít teďkon ty data z těch generaček, protože nebo z těch jako souhodných provozních evidencí, protože k ničemu dalšímu se asi moc nedostane. On nějaký měření jako na velkou kampaně měřící prostě neudělám. Tam je jako jedna možnost a tam je sehnat grafy a číslo na hodně ty skupiny ročení. Z toho samozřejmě se dá nějak zobecnit jakby, ten údaj na území České republiky. S čím počítají ty výzkumné inventury, to je nějaká filerná hodnota, která je vymyšlená pro EU, ale kde to vzali do literatura, co neexistuje. A obyčejně tyhle ty údaje vznikají tím, že někdo má projekt na jedné skládce a domnívá se, že všechny ostatní skládky fungují stejně. Nejenom, že fungují stejně, ale ta území v rámci státu a v rámci Unie samozřejmě jednotlivá území služba. Je naprosto odlišným, je tam jiná skládba odpadu, používají se jiné postupy, ukládají nějaké skládky. A to byla to jiná historie, jiné skládky. Že to se ze všeobecně cice do určitá míry a auta, aby to zjevizilo. Přesně tak. Jo, tak to je přiměřeně podat. Tak už nějaké... Na skládkách probíhají měření, že jo, co ten pravidelně, na těch aktivních částech a ty uniky, pokud se můžeme podívat do těch zpráv, máš samozřejmě otázky, jak se to dobře měří, ale... Ale já si myslím, že to docela dobře měří, protože si z toho dělají dobrý biznis. Zde se dá říct, že v těch prvních měsíci, je možná v prvních letech, je ta produkce to spadá do prvního docela jako malá. A potřebuje to právě, co se říkal, tam doktor Spáne, aby vznikali... Je prostě. Byla dobrá stratifikace. Metan vzniká, když tam není kyslík, to znamená, že to slabá vrstva, nebo takhle, tak vlastně tam ten kyslík proniká a tím pádem to brzdí tu metanogenní pro ty metanogenní procesy, takže jako... Tak díky.